Až bude 40, Péťo, řekni. Jo. Konec. Tak ahoj. Já musím říct, že dneska jsme si dali loupičí dráhu. Trošku mě nasrala hradní stráž, která tady uzavřela celý Vítkov. Opravdu, ty vole, mně to přijde, že to je jako hloupej vtip. Já nevím, proč to dělají pro lidi, když to je skoro bobden zavřený a nemůžeme tady běhat. Jinak paní vzadu u krejcárku sbírala odpadky v lese, ta by si zasloužila minimálně 1000 korun od městského úřadu jako pochvalu. Protože lidi jsou opravdu hrozný dobici a začínají mě s tím srát. Jinak ještě k těm vojákům, docela mě dostává to, jak půlka velitelů stojí venku a hulí cigára. Jsou skvělý příklad pro ty mladý. Nevím, ať si kdo chce, co chce říká. Když už jsem voják, tak bych měl trošku dbát o svou fyzickou a psychickou kondici. A ještě budu mít vyjádření ke třem věcem. První věc, stále na Facebooku koluje, jak sfetovaný řidič porazil policistku, ano, je to hnusný, zaslouží si určitě za to vězení, ale jen tak pro zajímavost, přečtěte si detaily toho případu, kdy toho řidiče během 2 let 11krát stavěli. To znamená, že tam je trošku policejní šikana. A já se nedivím, protože ten policajt nebo ten kluk už neměl co ztratit, takže mu bylo úplně jedno, jestli to do toho policajta napálí nebo ne. Bohužel sám jsem poznal, co to je policejní šikana a vím, jak funguje třeba státní zastupitelství. K tomu se jenom vyjádřím. I v Německu, kde je jeden z nejhorších zákonů na drogy, tak do 0,2 je to přestupek. Přes 0,2 THC v krvi. Vracím se ke svému starému případu, kdy já jsem neměl žádný kokain aktivní v krvi a THC jsem tam měl 0,14, přesto mi to dali trestný čin. Samozřejmě hned jsme se odvolali, uvidíme, jak to dopadne, ale takhle prostě fungují státní zástupci v České republice a takhle funguje policejní šikana. Ale zkuste se jenom pro zajímavost prolistovat, kolik policistů za loňský rok zabilo lidí. Protože mluví se o jednom případu, kdy člověk zabil policistu. Ale jenom pro zajímavost, podívejte se, kolik bylo zastřelených nevinných lidí, kolik policisti srazili lidí na přechody a tak dále. Takže nic ve zlým. Myslím si, že ano, nic není černý, nic není bílý, ale nedělejte, že je to špatně. A druhý případ je z Ostravy, kdy je mladík, kterýho nějaký 65-letý frajer chytil pod krkem, on ho strčil, pán spadnul, bouch se do hlavy a umřel. Nic ve zlým. Mě kdokoliv šáhnou na krk, tak ho zbiju jako psa. V jakém jsme státě, že na mě cizí člověk může hrabat. Takže jenom pro zajímavost bych chtěl, abyste si uvědomili, co vůbec je právo občana. A to, že televize vám ukazuje, že je něco špatně nebo není špatně, tak nic ve zlým. Vemte si z toho každý svůj případ. Bohužel žijeme ve státě, který je podplácený, který žije manipulací bohatých lidí. K tomu se vrátíme. Zase opět narazím na pana Babiše. Máme nejhorší potraviny v Evropské unii, proto je tolik nemocných lidí, proto je tolik nádorových onemocnění, protože ovoce, zelenina se vozí většinou z nejhorších pěstíren na světě, to znamená, nejsou ani pěstovaný v zemi, je to všechno pěstovaný na umělém mechu, takže ty lidi si to vůbec neuvědomují. Kvalita potravin, zajďte si jenom do Německa, 10 km za hranice, poznáte rozdíl mezi jogurtem a mezi mlíkem a pan Babiš nakupuje všechny tyhle ty věci, Agrofert ovládá veškerý potravinový věci, lidi jste blázni, že jste ho volili, opravdu nezlobte se na mě. Nemluvím o tom, že to jsou média. Nikdy o mě média nebudou mluvit hezky, protože opakuju znova, stojím proti médiím, stojím proti tomu, jak média jsou zkorumpovaný, jak to všechno tady špatně funguje. A to samý Evropská unie. Dneska jsem šel ráno do lékárny a chtěl jsem si koupit nějaký lék, je to lék, který funguje. A oni mi řekli, nezlobte se, Evropská unie ho zakázala. Nemluvím o tom, že Evropská unie chce zakázat bylinné věci. Kde žijeme? Kde prostě chcete? Chcete všechno žrát synteticky? Chcete mít všechno špatně? Vy si furt neuvědomujete, že skutečně z nás dělá jenom otroky. Mějte se hezky a pokud můžete, sdílejte tohle z toho video, protože opravdu, ať naseru co nejvíc lidí, ať si ty lidi uvědomují, v jakém státě jsme. Ahoj.